Jo, stihl, spadl dolů, ale tyčku mi dal, myslím, dobrý. Tak, zdravíčko, vítám vás v nedru, kde jsem na lovu lebek. Lebky vydr skeletonů, abych si mohl postavit maják. A maják proto, že chci hejst, jeho funkci hejst, nebo hast, hast asi hejst je loupež. Tak hest a hast, která zrychluje kopání, protože chystám hodně kopání. Momentálně tady žádní vidři nejsou. Jak vidíte, tady si postupně rozšiřuju ty plochy, na kterých se vidři rodí. Později jsem chtěl dodělat ještě nějaké zábradlíčka, až budu mít jasno, jak daleko vlastně zasahuje to ta oblast, ve které oni vznikají, jestli stačí přidat jednu řadu kostek, dvě řady, tři řady. A hele, tady je gast, asi bude po mně střílet. A lebky mám zatím dvě, jednu už jsem měl z dřívějška a druhou jsem tady, se mi povedlo teda získat. Mám ji tady v bedně, takže ji teď vezmu a půjdeme zpátky do Overworldu. A hele, vidr, do Overworldu podívat se. Jo, to byl ten, to byl skeleták. Měl takové barvy, že jsem ho nějak zaměnil intuitivně s tím prasopsem. Tak z toho lebka nebyla. Takže půjdeme se podívat do Overworldu, co se tam všechno odehrálo za změny. Tady si vytáhnu lebku, kterou jsem získal. Můžu si vzít i tohle, když tak. Já nevím, nic moc nepotřebuju. To tu může zůstat. Nikde ještě nějaký vidr třeba teď narychlo? Ne. Pojď na pevninu, pojď, pojď, výborně, tak. A do lávy, škoda, no tak. XPčku akorát. Tak, no a v Overworldu se děli věci. Tady je teď v kopuli prázdno. Sklad, ten, co byl uprostřed, jsem přestěhoval o patro níž. Říkal jsem si, že zkusím to prostě vyprázdnit, abych tu vnímal tu velikou plochu. Že tu teď nebudu nic stavět vlastně v té kopuli uprostřed, ale nechám tu obrovskou plochu, nechám ji na sebe působit a uvidím, co bych s ní chtěl dělat, jestli vůbec něco, nebo jestli to nechám prostě jako efektní obrovský prostor. Tady v těchto bednách jsou ještě všude písky a pískovce, co zbyly ze stavby, tak ty bedny chci dát ještě potom pod aktuální sklad, to si ještě ukážeme. To na zemi, to má být taková jako větrná ružice, veliká. Zkusím vyskákat a podívat se, já nemám lopatu. Aha. Tak to udělám dobře, tak to udělám z toho z kamení si podstavec. Pro představu, jak to vypadá z hora. Jo, je to takováto vlastně slunce, ružice. Tady tyhle ty schody jsou jakoby no, definitivní, řekněme, nebo ty jsou už dodělané víc, protože jsou šedivé. Tady mám ještě pískovcové schody, tady jsem to už sladil. Ty glowstony, ty světlity jsou udělané snad tak, aby to pokrylo přesně celou plochu, aby se mi tu nespawnovaly příšery. Občas je tu samozřejmě teleportné nějaký enderman, s tím se holt nic nedá dělat při takto vysokém stropu. A nemám zrovna rychlý krumpáč. A podíváme se potom níž. O patro níž, kde jsem přestěhoval sklad.
Sklad jsem stěhoval, nejdřív jsem měl nápad, že ty bedny, které byly tady, tak propojím pomocí hoprů s bednama dole a nechám ty hopry vlastně vysát všechny věci z beden a nasypat je do těch spodních, jakože to je bez práce. Ale když máte komplet plnou bednu, tak to trvá asi 20 minut, to vysátí. Jeden předmět je 0,4 sekundy a to se nezdá, těch předmětů je tam, teď nevím kolik, ale vychází to myslím 23 minut na jednu bednu. Takže pár jsem jich takto přesunul, teď jsme opatro níž ve skladu. Tady je vidět takový docela členitý strop, který vznikl díky té ružici. Vedou do něj ze všech čtyř stran schody. Tohle je takhle nějak asi budou vypadat potom, až je upravím všechny. Původně to byla jenom taková to vlastně kruhová místnost, kde vedly ty schody, kde jsem si dal bedny. Nakonec teda jsem je přenášel ručně, že jsem nahoře vždycky sekerou tu bednu rozsekal. Věci, které s ní vypadly, jsem nabral do sebe, donesl dolů, postavil bednu, vložil do ní věci a tak dále. No a když jsem měl tu kruhovou místnost, tak jsem pojal nápad, že ji tady rozšířím ještě dál dozadu a že tady budou nějaké další facilities, nějaké ty farmy nebo další věci. Ale první ještě impuls byl ten, že tady bude teda sklad a ty bedny nahoře, co jste viděli s těmi pískovci a tak dále, tak já už tu mám bednu plnou pískovce. Takže ty další bedny, kde jsou věci jakoby navíc, tak ty dám opatro níž. Tady dám nějakou někde, ještě tu mám v rohu místo, tak tam dám bednu, takovou to jednoduchou, pod kterou bude hopr a ten bude z té bedny, všecko, co do ní hodím, bude vlastně vysávat a dávat do těch beden, které budou opatro níž, to budou bedny takové jako na odpad, tam bude všechno se dávat tak, jak to naházím do té bedny v tom pořadí, tak se to tam nahází do beden. A vždycky, když tam bude dole plná bedna, možná si tu udělám nějaké světlo, že se rozsvítí, že bedna dole už je plná, tak tam zajdu a jenom vlastně přidám další hopr, který a přidám další bednu a další hopr, jo, čím zvětším zase kapacitu a zase můžu pokračovat. No a při stavbě tohoto prostoru už jsem narazil na okolní, tady vede mimochodem ta vodní brzda, vodní cesta, dole je ten portál, kde se skákalo, takže tady mám rychlou cestu dolů, ale tady ještě tady jsem chtěl teda, že udělám opatro níž ten sklad nadbytečných věcí a narazil jsem na farmu na ne bambus, ale cukrovou třtinu. Takže ta farma půjde pryč a dokud ji tu mám, tak ještě nevím, jak ten prostor vlastně bude vypadat a nemůžu tam ty bedny odstěhovat zhora. Takže čekám na to, až budu mít ten maják, aby mi urychlil kopání a já tu mohl začít budovat obrovské prostory. Tady je střed, tady je už pro maják připraveno, aby viděl na oblohu, takže tady je střed kopule a střed vlastně toho skladu nahoře. A maják půjde co nejníž, takže tahle farma bude muset jít pryč. Při té příležitosti už ji asi zautomatizuju a začnu s menší farmou a automatickou. No a další problém byla farma na obilí, kde tady tohleto, to je vlastně stěna toho skladu. Ten sklad se dostal zase až sem. Tady je vidět, dívám se, díra, nevím ani kam pořádně. Ale tady trčí ten sklad, takže obilí taky tohle přijde zrušit. A udělám si větší automatickou obilnou farmu. Takže zase další kopání prostě na vytváření dalších jo, pater vlastně v podzemí, v prostoru. Tady se kdysi chodilo nahoru, to už je zrušené. Tady je vidět podlaha, kopule. Tady byly kdysi stromofarma, všecko půjde pryč, všecko se tady prokopé, prostě vzniknou tu veliké místnosti na další farmy. Tudíž, než to všechno začnu kopat, tak si chci pořídit maják, abych měl ten hejst a mohl kopat rychleji. Proto mi chybí ještě poslední lepka od Widerskeletona. A co to je? Kde to jsem? Jsem v nedru a biju se s Widerskeletonama vlastně, teď jsem to říkal. To někdo musel střihnout určitě, taková změna prudka, au, a spadl dolů. A biju se s Widerskeletonama, protože potřebuju hlavu, jak jsem před chvilkou říkal. Tady se do toho ještě zapojí ten zvukem, ne? Pojď dolů.
Ty obrubníky jsou blbé. A vždycky potřebuji dole, aby ho nepřehodil přes. A proto ty obrubníky zavazí. Další vidr. A tady, jak je ten spawner na Blazy, tak ten mám v plánu zadisablovat pomocí těch světlitů. Pojď dolů. Tak, výborně. Tak. Pomocí světlitových těch kostek mám jakoby zablokovat ten spawner. Světlitové kostky jsou tady kousek, takže mám silktačový krumpáč, abych si je, něžný dotek po česku, abych si je nakopal a pomocí nich to tam zavřel. A taky vidíte dole v rožku, že mám lektvarné hořlavosti, odolnosti. Právě proto, že jestli budu blokovat ten blazový spawner, tak oni tam budou se určitě rodit kolem mě a střílet po mně. Takže za tím účelem mám ten lektvar, takže teď si zajdu nakopat ten světlit glowstone. Tady někde na to máme cestu. A tady je. Tak zněžný dotek a pojďme. Budu jich potřebovat 12 plus 4, 16. By mělo stačit na možná i mý na blokádu toho spawneru. Kolik jich mám? Mám jich 20. OK. To je enough. Mělo by být. Tady je to slepé, nevím, jestli tu můžou vznikat kostlivci. Vidr skeletoní. Každopádně teď jsem tam snížil osvětlení. Musí být nižší než 7. Nebo než 8, takže... Teď by tu vznikat mohly. Tady někde se dá sejít dolů. Tady. Kostě. Nyní nesletěl. A černí kostěvé, výborně. A mám lepku číslo 3. Ha, to šlo rychle. Tak to jsem. To je velmi rychle. Hotovka. Takže si ji tady schovám do bedny a ještě zadisabluju ten. Hele, tady zůstal XPčko. A ještě zablokuju ten spawner, jak jsem říkal. Takže vzhůru převedem si to, vy co neznáte nebo nedíváte se na sérii z pekárny, tam už jsem to dělal, takže můžete se podívat. Teď tu vzniknou určitě, já se napiju ohnízdornosti, tak z toho bude dosti tyček. Akce. Tak, tohle uhasím a dáme 4 tady kolem a na každou stranu kříž a délka toho ramena 4. Další se zrodili, zatím mám 2, 3, 4. Ne, že spadneš dolů. Spadne, co? No, tak jdeme dál. Pojď. 2, 3, 4. Dostaneš lukem, teda, když nechceš mečem. Tak, tam jsou už zase kostlivci. Tady už je další. Blaze. Blazeovaně zemřel. 1, 2, 3, 4, takže tady taky, takže tady ještě 4. Tak to přikrčím se, 2, 3, 4, tady taky, takže máme zatím 2. Už se skoro nerodí, ještě tam můžou vznikat, ale už mají jenom pár míst, takže trvá déle, než to ten algoritmus najde, to místo.
No, a tam už na tebe nedosáhnu, pravda? Už je dostaneš lukem zase. Tak. No a teď zbývají ještě rohy. Teď jsme zadizablovali v podstatě všechno až tady na tyhle ty rohy. Takže tady je třeba na rozích udělat, dostat jakoby jeden ještě jeden ten světlý. A jo, nechal mi tyčku a dokonce XPčka. Tam slyším, že jo, no jo. Tak hlavy sice už mám, ale klidně si ještě zabiju pár těch. A teď bývá se prostavit tady do rožku, jakoby tady je jeden, dva, přikrčím se, tady je dole tři a ten čtvrtý bude tak světlitec. Totéž tady třeba. Jeden, dva, tři a tady vlastně na úroveň těch ramen vždycky. Tak a ještě chybí dva, tady ti. To se mohlo vlastně začít tady rovnou, no nevadí. A tady dát šup a tam chybí naproti ještě. Čili to můžu udělat takhle. Bych ušetřil, stejně už mám dva pískovce. No, dostaneš zase lukem, spadne to do lávy, škoda. Přikrčím se a tady má být, takže si to postavím třeba takovou pomocnou, ale kde? Mě nezhodil, snad to nejde, když jsem překrčen. Tak, tady někde, aha. Koš. Doufám, že už se postaví. Tak. No a teď to máme, je to takový trošku hacking krovic. Jo, kříž o délce 4, ramen a plus ještě ty jakoby na konci uhlopříček. A teď by měl být klid. Teď by se už neměli rodit. Ještě mi zbývá 4 minuty hodní vzdornosti. A myslím si, že by nemuseli být, ano, vždy někde kostlivec podle zvuku. Dobrý. Že by tady ty 4 vnitřní nemuseli být. Takže já je teď zkusím ukopnout. Při nejhorším někde poblíž středu začnou vznikat zase tím pádem hned. A hele ho. Tak. Tady zruším už jenom pak ten pískovec kvůli průchodnosti, aby tu nezavazel, ale jinak je to v pohodě. Tak. Zdá se, že se tu nerodí, že to funguje, takže takhle se dají zadisablovat. A ještě zkusím ušetřit, kdybych, ono to má sílu 15, ta kostka, takže tady je světlo 15, 14, 13. Když tady bych ubral, tak by bylo tady 15, 14, 13, 12. To by taky ještě mohlo stačit, protože 11 už je málo. Takže já zkusím ještě ubrat tady ty 4. Když to je špatně, tak tu, aha, to už je moc. Jo, už jsou tu. Dobře, takže to musím vrátit zpět, to už je moc. Tak, zruším tě lukem zase. Tak. Takže takhle. Takže dá se ušetřit ten prostřední, to znamená vynechat jeden a pak 3, 3, 3 na každou stranu plus 4 na ten konec, takže 12 plus 4, 16. 3x 4, 12, po 4, ano, 16 světlitů. Tak co, ty pojď ještě. Ten po mně střílí tady, frajer. No jasné, no, máš tam odhození, to je nepříjemné. Tady jsou 3 ještě zase vidrové. Ten 4 dokonce, ale ještě tam jsou tihleti. Přeskoč. Že jsou tam blazové. A tam ten vidr skočil dolů. Pojď. Co ty? Třetí už na něho nedoseknu. Tak jo, takže já teď vezmu lebku, kterou jsem vyrobil a půjdu s ní sice směrem domů, ale ještě nevlezu, už mi došlo akorát ne, ještě mám ohnízdornost.
Půjdu s ní domů, ale tam, kde mám ten hlavní portál, takový prvotní, ze kterého chodím, kam chodím z Overworldu standardně, tak tam bych pomocí té hlavy proděravil bedrock, abych to měl blízko, když hned jak vlezu do nedru, tak bych tam měl nějakou cestu na bedrock. Když to stejně spadne do lávy. Ale což tak. Takže tady si vezmu tu hlavu. I tyhle ty kořisti, řekněme. Tak. Máme zatím blazové zoří. Jsem zpátky u mého základního portálu. A od něj si chci vybudovat cestu k bedrocku. A blbec nemám žebříky, by se mi hodili. Bych mohl kopat nějak prostě kolmo vzhůru. Na jaké jsem výšce? Jsem ve výšce 34. A musím se dostat někam ke 128, pokud se nepletu strop. Takže to bude ještě dost kopání. Tak to jdem zkusit nějak tady třeba. Tady bych vylezl a tady bych začal kopat. Aha, naštěstí nemám rychlý krumpáš, tak to je fajn. To je ku podivu dobře, protože tohle je moc měkké na rychlý krumpáč. Tak. Jsem se prokopal někam nahoru. Výška 54 teprve, ještě nejsem v půlce. A půjdeme, tady odbočím a půjdeme zase nahoru. Výška 116, už za chvilku bych tam měl být. A je tu bedrock. Tak. Takže si tu udělám prostor v pod bedrockem. Třeba zde. Třeba takto. Položíme bednu a do ní si vyhážu nepotřebnosti momentální. Tak, to můžu zase pozbírat. Ani kostka na zmar, ani dělník ze závodu, ani haléř ze mzdy. Tak, taky dáme do bedny. A teď si vyrobím dřevěnou půl blok. Přichystám si hlavu. A zkusíme dělat díry. Kudy začnem, kde tak nejlíp. Tady je to tak dost vysoko. Tak já bych si tu přece jenom, aha, tak budu používat ještě pískovec jako podstávku. Kdo to je nade mnou? Tak, tady můžu. Aha, to jsem pískovce moc neměl, tak. A teďka bude takové, myslím, riskantní, že ono to, no uvidíme. Tady dám půl blok a nad něj dám hlavu. Nedám. Aha, 1,8, opravili. Opravili fintu. Haha, tak už to nejde. Už to prostě jednoduše nejde. Nevzal jsem si za kirku dělat díry do bedroku, jak se zdá. No. Ani takhle, z nadhledu. No ne, nedá mi tam prostě. Ještě
že zkusím fintu zbednout. To dělá díry do boku, jestli se nepletu, nebo taky nahoru do boku, že myslím, že se udělá bedna. Ta se někam postaví, takhle si myslím, jo, a tady jsou ty škvíry do boku, že tam se dá ta hlava. Ne. Takže to opravili. Všecko komplet. Tak jo, takže ve verzi 1.8 pre 3 hlásím, že nelze do bedroku činit díry již více. Teda aspoň ne hlavou. Vidrovou. Možná to jde zhora pořád ještě těma. Teď vlastně můžu proházet teoreticky perlama, abych se mohl pokusit. Teď mám perel totiž více. Ale nevím, jestli to chci riskovat. Nemám u sebe stromy, abych se pak dostal dolů. Ale tak mám tu cestu a teoreticky ještě můžu někdy zkusit teda se proházet perlou skrz a pak stromem zpátky. Uvidíme. Mám tu bednu s těmi. Tak si vezmu aspoň něco zpátky a zbytek tu holicu stane. Mějte se.